No, jako přišlo mi to, no, že když to letí po zemi, tak to vůbec neletí a ta rychlost byla až pro mě taková divná, no, takže asi jsem to měl kopnout jinak. No. A šel jsem první, takže jsem to asi prokoučoval. Když jsem prohrál, tak nemůžu být spokojený určitě, ale je na tom horší, že jsem ani neopakoval ten kop minule, jak jsem tady, měl jsem 125, tak, ale myslím si, že i to by nestačilo na to, aby dneska vyhrál. No. Spokojený moc, ale nečekal jsem to, takže pro mě příjemné zjištění, že mám takovou ránu. Tak jako věděl jsem, že nemám žádnou šmudu, no, ale že bych měl takovou ránu, tak s tím jsem asi nepočítal, abych řekl upřímně. No. Prostě já jsem chtěl dát co největší ránu, první šel po zemi, druhý ten byl nic moc a třetí set parádně, no, to bylo ta největší cifra.